Takže nazdar borci, já vás vítám u dalšího videjka, nacházíme se na oficiálním serveru PvP, tentokrát jsme na Aberrationu a dneska bychom se podívali, jak se dělá Alpha Boss. Tenhle ten boss jmenuje vlastně Rockwell, kdo nevíte ještě, kdo jste tam nikdy nebyli, je to takový velký hajzl s chapadlama, to uvidíte. Jinak jsme na našem Aberrationu, tady vidíte, schází se tady pomalinku lidi, dáváme se dokupy. Jinak na začátku videa, zase se s vámi videjko bude líbit, budu rád, jestli tam přibude nějaký like, kdo není mezi náma a chtěl by sledovat moje videa, může dát odběr a samozřejmě si dejte zvoneček, ať nepřijde toho nějaký další videjko. Jeden čas jsem dělal i premiéry, bylo na to víc času, teď vlastně nemám čas, pomáhám ještě jedný český tribe, aby se rozjela, takže neměl jsem čas ani natáčet, ani nebyly premiéry nic, ale doufám, že se k tomu vrátím, kluci už jsou nastartovaný, takže já tam pomalinku odsaď odejdu a už se budu soustředit zase jenom na svůj tribe, na svůj práci a na videa. Jdeme na to. Tak, tadyhle už se spavnujeme přes drop, klasicky prostě na Aberrationu chodit na bose přes dropy. Se nesmí stát. A jdeme na to. Co sebou potřebujete, tak pár lidí no, rockdrakey, pár lidí stega, nějakou brokovnici pořádnou, 200-300 nábojů a jít na to. Já bych řekl, že musíme před náma rovnou. Tak, tadyhle já jsem se nebyl jistý, kde ten most. Vždycky, když jsem chodil tohle bose s někým, já jsem vždycky seděl na Rockdrakeovi, takže já jsem se staral jenom o kapadla, lítal jsem dokola a zbavoval jsem se reaperů. Tentokrát jsem šel na Stegovi. A chtěl jsem si to vlastně taky vyzkoušet z druhého pohledu. A ty chapadla, jo? Tak kdo tohle z toho bose vůbec neznáte, tak je důležitý prostě, když on se takhle zvedne, stejně máte čas, teď do něj střílet nemá cenu, vždycky se mu ukáže slabina, akorát po částech, vždycky po nějaký době, pak je třeba střílet do něj, ale je to vždycky po tom, co se zdekujou všechny jeho chapadla. Hodně práce tady udlá Rockdrake, vlastně když lítá dokola a brokovnicí vlastně to odstřeluje, nebo když si se můžete vzít Velenosaura, tak je strašně úpí na to. Ale my jsme to tady brali s tagem, brali jsme to s brokovnicí a zbytek vlastně kucí dolítali Rockdrakeama. Tak, tohle to je zatím vždycky úplně easy, vidíte, že jsme na Alfovi, tady stačí opravdu postřílet chapadla, počkat si, až tak to vypukne, on se skloní, ukáže se mu ta jeho slabina a začne se do něj střílet vlastně, co to jde. Na tohle to Stego je úplně parádní vlastně, máte ho tady jako tank, pak se můžete podívat na konci videa, že vlastně tomu Stegovi se nic neubralo, prostě to šlo úplně krásně. Vidíte, že tady je i zatím klid a začíná první kolo. Takže takhle se mu ukáže ta slabina, vlastně střílíte mu do srdce a už vidíte, jak to ubývá. Vždycky je to jenom na pár vteřin. Říkám, je důležité, aby všichni byli připravení a jak on se takhle skloní, tak to do něj všichni sypat. Tak, teďko máme zase pauzu. Tadyhle vlastně se zase zvednou chapadla a vlastně opakuje se to pořád dokola, až do té doby, než ho zdoláte. Trošku nebezpečný je, uvidíte na konci videa, měl jsem to jen tak, pár lidem se to taky nepovede, je to díky tomu, že ty rockdrakeci, jak tady kucí lítají, tak třeba nestačí zvládnout všechny reapery a sem na ten most se sem dostane občas nějaký reaper a může vás chodit vlastně do té vody a tím končíte. Takže já jsem to měl úplně za 5-12, že jsme ho tady dostříleli na konci. Mále mě schodili, když jsem se na něj otočil, střílel jsem do něj brokádou, ale říkám, měl jsem velký štěstí. Důležitý, co je, já už tak jsem dělal betu tady vlastně v téhle tribe, takže jsem měl 10 levelů, ale tím, že udláte alfu, tak vlastně se vám to zvedne ještě o dalších 5 levelů, takže za alfu máte plus 15 levelů navíc. A já to samé, když budeme tekovýho bose, toho taky uvidíte ve videu. Říkám, mám spousty materiálů, ale neměl jsem čas to stříhat, dělat, takže si ukážeme i tekovýho bose, kterýho jsme dělali nedávno. A samozřejmě už jsme byli i na Genesisu, takže už jsme dělali vlastně i alfu bose na Genesisu, což si taky ukážeme. Jo, teďkon říkám, věnuju se té české tribe, chci jim tam pomoct, chci to nějak nastartovat. Samozřejmě existují nějaký Češi, který to nemůžou zkousnout, takže ty nám to tam chtějí kazit, takže
musí se tam člověk občas to vracet, pomoct tam, jo, ty lupáky tam odsaď vždycky vyhnat. A mě to potom tebe, zdržuje od toho, abych se věnoval tadyhle videím a no. dělal vlastně content pro vás, aby ty, co to třeba neznají, aby jsem to tady mohl ukázat, protože z českých youtuberů no. vám tohle to tady nikdo neukáže. Hlavně na Ofiku teda, to si budem povídat. Takže chtěl bych se vrátit k tomuhle a ukazovat vám zajímavé věci. Tak tadyhle já si myslím, že už jsem toho napovídal dost, tadyhle bychom to mohli trošku i zrychlit. Říkám, ten postup je furt stejnej, sestřílet kapadla, pak si počkat, až se skloní a trefovat do srdce až vlastně do té doby, než ho ustřílíte. Takže tadyhle to můžeme trošku pošoupnout a ukážem si ten konec, což bylo taky zajímavý. Tak, tady už se dostáváme k tomu závěru. Tady vidíte, že už pak zbývá jenom malinko toho rokovela dostřílet, už je celý krvavej. Je to malinko sestřižený. Tady už jednou vlastně poposunul Reaper, už ho tam střílili. Takže malinko jsme se tady rozhodili z té formace, ale teď je to ještě v pohodě. Ale teď ten závěr, ten bude jako docela hustý. Oni tamhle se snaží s těma rozdrykama vlastně co nejdál ty reapery odtáhnout, ale stejně se nám sem jeden dostal potom na závěr. Ale vidíte, že už končíme, jo? Že tady už opravdu poslední asi kolo. Dostřílíme chapadla a bude hotovo. Tak, je spousty bosů, co se dá chodit solo, už jste nějaký videjka viděli, teď jsem dělal s klukama vlastně, otevíral jsem jim teky, takže jsme dělali i Alpu Dragona na Islandu, potřebovali jsme i trofeje vlastně na tekovýho bose, takže jo. To se dá všechno udělat v solech, tak ty tady přijde s tím Reaperem.
ale tady prostě tenhle boss solo neuděláte ani náhodou. Píči, ty bych se potřeboval otočit, dobrý, už ho ustříleli. Tak, tady to bylo zase trošku... Jo, tady člověk prostě o to nechce přijít, protože říkám, je to 15 levelů navíc, nedostanete se sem každý den. Tady hlavně je nejhorší vždycky najít srdce Alpha Reapera a Alpha Baziliška, pozbírat ty itemy, co se týče artefaktů, to je všechno easy, ale právě tohle ty dvě srdce je docela náročný na Iberishnu hledat, když tam nejste jako, že tam hrajete každý den. Takže nechtěli jsme tady o to ani jeden přijít. Tak vidíte, že stega, všechno mám tady v pohodě, říkal jsem si, dortíky bych stejně potom ztratil, s ním už bych se neportnul, tak jsem to mačknul, ale vidíte, to bylo úplně zbytečné. A vzadu nařádkovaný. Já se otočím na ně, já ho ustřílem. A vidíte, jak stojí v řadě, ty malý zmetkové. A už se nám jde tamhle ten Reaper a už jsem věděl, že je špatně, že sem přijde, že ho kluci nestačí odtáhnout. Takže já jsem nechal, ať se kluci soustředí na Rockwella a já jsem říkal, že ho musím tady ustřílet, ale podívejte se, jak on rychle přistupoval. Tady ještě jednou ty vole, on mě udělá schodí, otočku to je... a úplně jen tak. Ty krávo. Jen tak a boss je hotovej, no, takže ty úplně... Vole, tak tohle bylo úplně... Úplně to se štěstím, ale hlavně, že to mám, to je nejdůležitější. Vole, otočil, říkám, je to 15 levelů navíc. To bylo úplně v prdeli tohle. Což na ofiku je strašně znát, máte staty úplně koni. Parádní. Takže jo, já doufám, že Iberico se vám líbilo, že to bylo trošku napínavý. Kámo. A mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka, vychutnejte si zbytek a čau. Jo. No, tam by se ještě jednou otočila, bylo by hotovo.